Ta věc je, tak z těch kritik by si nabil dojmu, že vlastně to publikum je polodebilní. No ne, podle nich je úplně debilní. Nebo úplně, úplně debilní. Debilní. To znamená, že by to ukazovalo, že v Česku je nebývalý výskyt debilního publika. Ano, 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 ano. Jsme debilní všichni mimo nich. Mimo no, no ne, tam je šance, že máme debilní kritiky. Jestli máme tak debilní výskyt obyvatelstva, jako, jak to vypadá. Druhá pravda je, že bývá takovým zvykem, že se ctí, když to tu návštěvnost má. Že se řekne, moje gusto to ctí se není. To je u divadla taky. Že se říká, jo, to je lidový, na to chodí lidi, oni se baví, ale nemá to žádnou ambici. No a pak jsou ty díla, co mají tu ambici, což se ale často říká o dílech, na který nikdo nechodí, i když nic nezdělej, že jo, tam je ten problém, že zase na to přijde pět divák a říká se, protože to nikdo nepochopí. Takové zvláštní, takové Carlo Ponti, manžel Sofie Lerenové, ten řekl už před lety mnohými, když se film povede a chodí na to diváci, tak je to biznis. Když se nepovede, tak je to umění. No. To funguje furt. Ale o to tak, není u všech případů, ale je pravda, že upírat někomu, jak si to, že na ten jeho film chodí tolik diváků, jako na tvoje, je něčím zločinný. Jako tvářit se, že to je nedopatření, protože oni to pak točí po tobě, nějaký režiséři, jsem si všiml, všechny ty tvoje filmy, počkej, všechny ty filmy jsou trojdílný, že jo? No, že jo? Skoro. No ne, Babovřesky 1, 2, 3, Kameňák 1, 2, 3. Všechno je raz, dva, tři a pak vždycky ještě zkusí čtvrtý, pátý někdo další, ano, že jo? Ano, to je pravda. A na to nikdo nechodí, to je zajímavý. Bo málo. Teďkon mě no právě... No ne, čili to není jako v tom, že by si dělal to, co všichni víme, že když natočí, že na to všichni půjdou. Není to tak. Já chci jenom říct, že opravdu dělám to, co mě baví a o čem vím, že ty lidi pobaví taky. No. Já nebudu dělat filmy pro kino osamělého diváka, jak říkám. To v sále sedí pět lidí. Když se zhasne, tak ty dvě dvojice se věnují něčemu úplně jinému. A ta babička v první řadě zase přišla ohřát, protože jí doma nejde topení. No. A na druhou stranu, ale tak oni, ještě bych i pochopil, že tě teda ty kritici, co jsou jaksi zahloubaný, nemůžou akceptovat. Dobře. A řekl bych, troška to nesleduji. Ale oni ti věnují ohromnou péči. Velikou. Ale já vám ještě řeknu jednu věc. Stalo se mně kolikrát, že někteří mý kolegové a i kritici a tak dále řekli, den do teda, nebo pane troška, teda, co to točíte, to snad není možný. Vůbec teda já to nesleduji, já to nekoukám, protože to není šálek mého čaje nebo kafe, ale pak vypijou 4-5 pamprdíků, já nevím, půl litru vína a ty filmy vám celý odříkají a smějou se u toho. Hele, a pak jsem si všiml. Takže dá se předpokládat, Zdeňku, když s tebou budu mít nějaký konflikt, objevím se jako figura v dalším filmu a to podle toho, jak s tebou dopadnu, když budu... Když budeš hodnej, mej, tak budeš to... anděl, jak tady zpívali. Ano, tak tam budu jako milá postava, ano. A když tam budu ano. Jako protivnej, tak se tak to tam... budeš kněz. Tak se to tam... budeš farář. A víš, co ty dneska můžeš říct, já jsem Charlie. Když tě napadají, no, to chceš, když tě napadají z toho, no, že... Jako satan to je. No. Tam se hrabe Charlie na satana. To je. No ale na druhou stranu je zase obdivuhodný, že ty teda všechny ty filmy máš trojdílný a pak už dál netočíš. Všechny ne. Nebo ty když jsme natočili jeden. Princeznu Zemlej na pohádku, tak jsme dostali spoustu dopisů od lidí, od dětí, že chtějí v podstatě další pokračování příhod Eliška, Čertíka, Vodníka. Natočili jsme dvojku, zase přišli... dopisy, my chceme princeznu Zemlej na 3 až 15, jo. Rovnou. Ty nedělá, no rovnou, že jo. Takže takhle, ale, tak tam to jsou, ty pohádky jsou jenom po dvou, z pekla štěstí je princezna Zemlejna. No, no a tohle se tak povedlo, ale nikdy jsme jako nemysleli od samého začátku, tak, že to bude mít, bude. Že to bude pokračování. A ty si někde říkali, ty Babovřesky, že to vzniklo tak jako, úplně že náhodou. Na léto film, no, no. Jako zábavnej. A že na to přijde tolik lidí. No co říkáš tomu, jak ubývá těch diváků na ty český filmy celkově? No, to je to smutek, no. Teď... Já vám řeknu, čím to je. Halejte, mě je 60, protože já už můžu mluvit pravdu, že jsem prostě, co, no, to si myslím. Já si myslím, že je špatná ta finanční politika těch distributorů u nás. Jo. Kdyby dali ten lístek za 50, 70 i 90 korun, tak do toho kina přece přijde daleko víc lidí, než za 170. No tak to víš, že jo, jako, no, že to má svůj. Já kdybych byl majitel nějaký takový, tohle, oni by mě odkráglovali stejně, protože bych rušil tu... že jo, tu smluvenou hranici, ale pak stačí, když udělají to pondělí, nebo někde mají úterky, někde mají, já nevím, jaký den, pro důchodce dají tu slevu za 50, za 70 a je úplně vyprodáno. Já vím, no, ale ono taky, druhá věc je, ono těch filmů je hodně.
Tolik českých filmů ještě snad nebylo, jako co bylo loni třeba. Takže ona je tam určitá nadprodukce, už to není taková vzácnost, jako to bylo, že český film, tak na něj půjdeme. Takže on se ten český film sám trošku ničí, ne? Je to pravda. No některé filmy, které vznikají, tak ty by spíš jako měly být promítaný v televizi. Ty se ani nehodí jako pro kina. A pro televizi děláš něco? Ne. Ne. A proč? A nikdy jsem nedělal. Nemám velký černý puntík v televizi. Za co zase? No, já ne. Opravdu, přátelé, od té doby, co jsem ze školy vyšel, jsem v české televizi neudělal vůbec nic. No ale tam asi nemůžeš, protože jsi veřejnoprávní vůbec. Rozumíš, ty děláš pro lidi a to nejde. Já, no, tomu nerozumím. Tam musíš být vzdělaný, kultivovaný, což ty možná seš, ale nevypadáš. Děkuju, velice laskavá. No tak já tě pamatuju ještě ze studií na FAMU, teda tvojich studií na FAMU, když jsem viděl ty tvoje cvičení vždycky s muzikou vážnou a teda. To byly velmi akademické cvičení, co ty jsi měl. Jo? Já jsem se těšil, že až vystuduju tu režii, že budu točit takové filmy, jako točil pan režisér Václav Krška, nebo pan režisér Petr Weigl, na muziku, jak říkáš, opery, balety, krásný životopisy. Pic. První film, který jsem natočil, byla komedie ze školního prostředí, bota jménem Melichar. Druhý byl Slunce, sono, jahody. Už jsem dostal štempel, troška komedie a od té doby v tom jedu. No a jaký on je ten trend, tak ta liberalizace je asi patrná, ne? Je určitě, udělal se obrovský skok dopředu, jako v společnosti a tak dál. Lidi by si měli uvědomit jednu věc, že člověk, který je gay nebo který je lesbička, je opravdu, za to nemůže, že se tak narodil. To jako nikdo nemůže, že je levák, nebo že se narodí, že je zrzavej, nebo s modrýma očima, nebo malej tlustej, nebo má nos velký. Ano. Takže tohle to by si měli uvědomit ty lidi, že to jsou úplně stejní lidi, kteří mají stejné radosti, stejné strasti, touhy a já nevím, co všecko, akorát si liší tím, že teda jako je ta, to druhé pohlaví sexuálně nevzrušuje. O tom to je. A ještě mi řekni jednu věc, je zajímavý, že často mají ženy velmi rády jako přítele a přátele právě geje. Ano, jedna moje kamarádka, krásná žena, prosím vás, opravdu nádherná ženská, která měla vždycky smůlu na chlapy. Uhum. A potkala svého profesora z vysoké univerzity, staříčkého pána, noblesního. A on říká, jak se máte, Evička, jak se tohle tak dá, tak si povídali. A ona říká, pane profesore, já mám takovou smůlu na ty chlapy, protože to je jeden větší holomek, jak druhý, co mám dělat? A on říká, musíte si najít jako přítele geje. Protože u každého normálního chlapa vždycky je v pozadí ta postel. Ano. Tam vás dřív nebo později dotlačí. Ten gej ne. No, ale přesto stejně, že to přátelství je častý, jsem si Je. Nebo že ten gej má lepší pochopení pro tu určitě. Ženu. Určitě. Oni jsou jako dvě sestry. Jo. Oblíkají se, oni radí, co by si měla vzít. Jo, on jako on to proto má cit a tak dále. A pak jsou nejkrásnější na světě ty holky. Vemte si Adinu Mandlovou. Jaká to byla ženská, která když byla tady, jo, Hugo Háza, Buriana, Jan Šichý, nebo kdo byli její tohleto a Oldřich Nový a tak dále. Pak odjela do zámoří, drhla a celý život žila spokojeně s homosexuálem v Anglii. No, vidíte. No, nikdy jim v tom nezávidím, ale jenom takhle krátce. No a pak je druhá věc, prosím tě. Takže to je ta pětka. Takže počkej, takže jsme měli tenhle ten heterosexuál, pak je... To znamená, abych to odpověděl, v té stupnici pěti bodů jsou čtyři body, kde je ta homosexualita obsažena. Součástí. A počkej, my jsme udělali pět bodů, jenom máte? To stačí na Ježíši Kriste. To Kristo ty tak nepoužívej, ale šestý bod už není? Ne. Tam už nic není. Kde nic není, tam ani smrt. To jsou mrtví. No a ještě mě řekni, teď si teda po Babovřeskách, aby jsme kritiky potěšili, na co se můžou těšit nebo chystat. Co tak, máš plán? Chtěli jsme dělat zase pohádku, předtím byly dvě pohádky, to byla ta nejkrásnější Hadanka, Čertova nevěsta, pak byly tři komedie z vesnice a teď, že zase uděláme pohádku. Jenže se od jednoho pána dostal velice hezký text, takové letní komedie z malého města, úplně jiná komedie, jiný styl, než jsou Babovřecky, úplně něco jiného, nebudu prozrazovat. A tak jsme si řekli, že ta pohádka, která je jako do příprav daleko složitější, takže než se připraví ta pohádka, takže si zkusíme v létě natočit
pro radost kritikům, aby se nenudili. No tak v létě by měli dostat svoji porci. No, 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 takže natočíme právě tuhle tu komedii. No a jsi pořád takový pedant při natáčení, ty jsi býval vždycky velmi takový. Já ne, já nejsem pedant, že bych někoho tam pořád buzeroval, to vůbec ne, naopak, no. já si je hýčkám, ty herce a herky všechny, ale... No, ale... Ale když... mám to připravený. Ano. Já můžu říct, že jsem ten režisér, ta stará škola, tady to vidíme, že na ten plac chodím opravdu jako co možná nejlíp připravený. A čím to máš líp připravený doma no, u stolu? No ne, já jsem na štáb, že jsi takový. Ne, nejsem na štáb, já nejsem pes. Ne. Ale chceš, aby to teda měli taky připravený? No. A když to tyhle ty dámy, tři jsou herečky z nich a čtyři jsou neherečky, no tak pochopitelně, že nemůžu chtít, aby teda ta paní hrála jako tamhle paní Sinková, že jo? No to je takže jasný. Když se to nepovede, tak tu miláčkové pojďme ještě jednou, uděláme tam variantu, já mám nápad, uděláme to takhle a takhle a takhle. Neřeknu jí páni teda opravdu. No. Ne, nebo jak tady, když vidíš, jako Kikinčuk škrtí Žilkovou. Je to všecko v pohodě a myslím si, že ta pohoda, která je při tom natáčení, že se z tom filmu odrazí a jde z toho plátna na ty lidi. No a ty seš známý tím, že často vezmeš někoho, kdo nikdy předtím nehrál, že jo, vlastně byš jako typ, nebo to, a kam na to chodíš? Stačí se takhle dívat. Jo. Stačí se dívat, já rád chodím pěšky, jezdím metrem, tramvají a tak dále. A když vidím zajímavý typ, no jistě, někdo řekne, ježiš, pan Brčka, ne. Ne, já ne. Já jsem se styděl recitovat i ve škole básničku před tabulí. Jo. Ale někdo řekne, hlavně dámy, ano, ano. Jo. Sešikujou svoji kulturu hned, víte, a už to jde. No tak tady vlastně vidět i ta pohoda na těch fotkách, víš? Je, no. Je no tam tak, léto, je to takže... radost, je to pohoda, smích toho smíchu a té radosti, přátelé, tak strašně málo, proto bych vás poprosil, usmívejte se, mějte radost ze života, dámy, protože já chci říct jednu věc, ten úsměv je nejkrásnější dárek, který jeden druhýmu můžete dát. Nestojí vůbec nic a udělá tolik radosti, že si to kolikrát ani neuvědomíte. Když potkáte nějakého i cizího člověka na ulici, usmíjte se na něj, ten pán nebo ta paní jsou třeba sami. Není to někdy dobrý, někdy se usměješ a jeho naštve, jak se máš dobře. To je pravda. Mě, když se ptají nějaký takový mý známý, třeba mě kritici, že jo, jak se mám a očekávají teda takovou tu zápornou odpověď, negativní. Že budu nadávat na všechno, takový já jen kvetu a už jsou naštvaný. A co no, ale ty jen kveteš, ne? No, jen kvetu, no. Čeho? Protože mě netrápí žádná ženská doma. Zdeněk Troška. Děkuji. No dobře, čili vy jste začínal doma takhle jo. U maminky, no. Kapesníky a pak postupně... Postupně už jsem tak... Cokoliv? Jo. A teda paní byla na rizikovém, vy jste chtěl dát radost, tak jste přežehlil celý byt, jako? Tak celý byt určitě ne. No, ale jako trošku... prádlo, co bylo k žehlení. Jo. A pořád si žehlíte takhle? Já jsem se tak osvědčil, že jsem už u toho zůstal. Zůstal? No. Pardon, kolik hodin denně žehlíte? Nebo jak, kolik času věnete žehlení? Tak dvakrát, třikrát do týdne. Dvakrát, no to dost. No. A tak někdy jednou, nebo ale dvakrát, třikrát, jak dlouho? No, podle toho, co je v televizi. Vy žehlíte při televizi? Ty filmy od pana režiséra jsou na to úžasný, teda. Čili vy si dáte slunce, seno, jahody a jedete? Protože u té detektivky to tak jako nejde, jo? Jo, že se začnete koukat, jo. Kdo je vrah a konec. A uděláte díru. Aha, zatím se přitom letá. No dobře, ale, a pardon, vy když také doma žehlíte, co dělá paní? No, na tu televizi se dívá se mnou. Ona se dívá na televizi a vy vedle sedíte, žehlíte a díváte se taky? Ona zase má jiný ruční práce, ona třeba... No, že kouří, plete, ne? Něco. Nekouří. Já myslím, já mám cigáro, jak to vyžehli. Ale... A kolik to uděláte třeba za slunce, seno, jahody? Kolik prádla tak můžete udělat? Za dvě hodiny? No tak takový košík určitě, takový košík možná určitě. I větší, ne? A mohli bychom si teda na to trošku mrknout, že byste mě ukázal nějaký grify třeba z košily. Košile, jako na to jsem nikdy vůbec jako nedospěl. Já zas nemluvím tak jako nějaký grify u nás. Ale jste vyhrál Brně, tak nežalejte. No vyhrál! Svět se řítí nudy.
No, ale dokud takhle můžete žehlit, tak si žehlete. A vy budete znovu soutěžit letos? Ne. No, dneska mě volali právě. To jsem seděl v autobuse a paní volala, že co mám tady říkat a tak, jako. Mě totiž každý dává rady, jako jo. Ale počkejte, kdo vám volal, vaše nesmím. Paní nebo? Ne, ta redaktorka. Jo, ona vám radila, co tady máte říkat. Jo. A co vám radila? Že mám jako zmínit to obchodní centrum, jak se jmenoval. Jo. Ale to jsem neudělal. Jo. Oni jsou mazaný teda. No a tak právě říkala, že letos určitě se mám zúčastnit. No bude, tak to přijdete jako hvězda už. No právě. A když bych to nevyhrál, tak by byla ostuda. Tak říkala, že bych mohl jít do poroty. To je lepší. A kolik je tam v porotě lidí? Byli tři. Byli tři. Byl ředitel toho obchodního domu, potom byla ta... Výrobce žehliček a vy, ne? Ne, ne, ne. Potom byla ta paní redaktorka a třetí byl majitel těch čistíren. To vemte, oni vám poradí, kdo má vyhrát. To, tam se nemusíte dělat nervy s tou zodpovědností. Já jsem z toho byl úplně vyřízený, jak oni vlastně jsem tu košul dožehlil a oni mě tam tak jako nechali, takže měli jsme to pověsit na ramínko, zapnout jeden knoflík a jít pryč. No a tak to jsem udělal, teď vidím, jak ten druhý chlap ještě tam žehlí, furt, jo, s vyplazeným jazykem, hrozně se snažil. Říkám, tak to bude dobrý, to, jo, teď oni, ta porota k tomu přišla s těma notesama, začali zapisovat ty chyby. Říkám, a je, honem pryč. A tak jsem se tak jako rozběhl a ta hosteska šla za mnou a povídá mě, že mám dobrý čas, že mám určitě přijít. Říkám, no to víš, jo. A tak jsem se... Ale nakonec jsem tam potom teda přišel a...